Čus, ale kámo, můžu tě vyrušit? Jo. Znáš mě? Ne. To je dobře. Znáš ten faktor? Ne. To je hele česká pevnost Boyard, a když tomu dáš teďka follow na socials, já ti dám poukaz na 1000 korun, když mi ještě odpovíš na pár easy otázek. To... Hele, mám takovou otázku. Jakou super schopnost by sis vybral do pevnosti Boyard, aby ti pomohla? Ty vole, asi jako umět lítat je možná dobrý, ne? Hele, kdo nosí klíče v pevnosti Boyard? Ty vole, to je jako jeden, neříkali mu klíčník, já nevím, jakože, já myslím, že říkali klíčník, ale já si nevybavu, co to bylo, to byl nějaký, nebo to Lilliput reálně? Byl to Lilliput, pak klíč, kámo. Klíč, Hele, okay. a jak se jmenuje otec, který je symbolem pevnosti Boyard? Ty vole, takový ten s bílýma vousama, jak se chodilo do věze. Ty tak to asi nevím, kámo. Mrazík? Ne, to asi vůbec nevím, ty vole. To nebyl, je to otec Fura, kámo. Hele, a co si vybavíš, když se řekne pevnost Boyard? Pevnost v tom oceánu, že jak tam prostě je, že jo, ten prostě barák, víš jak. OK, kámo, v tom případě já ti předávám tady poukaz do české pevnosti Boyard. Můžeš tam zavítat třeba s rodinkou. OK. Yes, ale dík moc, kámo, měj hezký den. Jo, taky, čus.